Co by si dělal, kdyby si přišel o hlas? Kdybych přišel o hlas, no tak asi bych méně mluvil, tyjo, proč to řešíme? Nebo by si ho nechal synteticky dodělat z toho, jak jsi mluvil, takže by si pokračoval, že? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je, že jsem se dozvěděl, že Patrik mluví víc jak já během Zvědátorů. Protože teďka se nahráváme každý zvlášť, takže já vidím, jak vypadá moje audio. Ano. A můžu tam vidět, jak často já mlčím a jak často Patrik mluví díky tomu. A řeknu vám, Patrik mluví, tak já bych řekl o takových 20% víc, jak já během Zvědátorů. Já vlastně mám akorát začátek, potom tak 5 minut mlčím, podle všeho. A potom mám konec, jako částečně, do toho promlouvá Patrik na moje nějaké otázky. Takže moje skákání do řeči Patrikovi je vlastně nutnost, jako... Ano, protože jinak bych se nedostal ke slovu. Nepustil bych tě ke slovu, ano. Taky jsem si toho všimnul, hele, na tý ose, no. Je to tak, no. Co odhalí takováhle technologická separace, co ne? No a dneska řešíme? Dneska určitě neřešíme zajímavou situaci, která samozřejmě jako má jako velký dopady, ale technologie, že jo. Jak jsme říkali pár dní zpátky, byl sponzor technologie a ta dělá spoustu zajímavých věcí. A sice, když přijdeš o hlas, jakým způsobem to dneska nemusí být takový problém jako dřív. Ono takhle, existuje spousta způsobů, jakým by si mohl přijít o možnost mluvit nebo se ti zhoršil mluvení. Většinou to je spojené s nějakou formou infekce, s nějakou formou zánětu hrtanu, co já vím, rakovina v tom hraje roli a tak dále a tak dále. A teďkon zároveň to je teda problém u těch chorob, to říct motor neuron diseases, no to je prostě, patří tam třeba ALS a tak, když ti prostě začnou selhávat motorické neurony a najednou prostě ztrácíš kontrolu nad svým tělem, což jsou doteď prostě nemoci, se kterými pořád bojujeme a nemáme pořádně léky, jsme schopni je zastavovat, brzdit, ale je tam hrozně těžká náprava a je to docela problém. No a tady je docela zajímavý příklad, jakým způsobem právě paní, která ve Spojený státek nebo Británii, já si myslím, že Británii, tak jmenovala se Helen Whitelaw, nebo jmenuje se ještě pořád, tak právě dostala tady tu jednu z těch chorob motorického onemocnění a vlastně postupně začala ztrácet hlas. A už dneska existují firmy, což je docela zajímavé, které právě pro preventivní případy tady té situace tě nechají nahrát do databanky tvůj hlas, abys ho následně mohl být schopný používat přes různý takový ty přístroje, jako má například, já nevím, ať už to byl Stephen Hawking, který používal určitý syntetizátor řeči nebo podobně, že jo. A Největší sranda u toho Hawkinga je jinak to, že on si vlastně vybral tenhle hlas potom. Jo, ano. Jakože už to byl jeho hlas, že kdyby prostě nepoužíval tohle, jak už by to bylo jako divný. Že ta technologie samozřejmě se dostala dál, že on mohl mít krásně jako... No, přesně, no, což je docela cool, no. Samozřejmě otázka, jak by to dneska, co by si zvolil dneska, to by bylo docela zajímavý. A je právě možný, že pokud by včas vlastně zašel za nějakou takovouhle společností, nebo prostě využil softwaru a tak dál, tak by možná byl schopný mluvit do konce života svým vlastním hlasem. A zrovna tady ta Helen Whitelaw, to je relativně, můžeme říct, obyčejná žena, která jako nikdy se neživila hlasem. V podstatě získala teda tady tu ve svých 50 letý bylo, když jí byla diagnostikovaná tady ta choroba a v podstatě, když už došla za nějakou tady tu společností, která jí měla zachovat ten hlas, tak už ho měla moc poškozený, už ho měla moc nepoužitelný, takže vlastně ho nebyli schopni zachovat tady tím způsobem. Ale ona se účastnila, jedné televizní soutěže, kde vyhrála 3000 liber a byla vlastně takovou jako ne známou, ale byla jako taková, jako že vědělo se zhruba o ní, protože prostě byla v soutěži, byla docela jako vystupovala příjemně a tak dále. A někoho napadlo, respektive lidi z té televize napadlo, že vlastně tam mají docela solidní množství vzorku jejich hlasů, že? Jejího hlasu. Takže byli schopní právě dát se dohromady s tady tou jednou z tady těch společností a dát dohromady vlastně pro ní vyloženě její syntetizovaný hlas, který ona teď může používat. To znamená, že vlastně její skutečnost, že se účastnila televizní soutěže, jí v podstatě zachránila hlas minimálně v té zvukové formě, ne samozřejmě její hlasivky jako takový, ale prostě když používá syntetizátor, je schopná právě používat vlastní hlas. Což je, řekl bych, relativně cool. Samozřejmě není to tak cool jako léčba
té choroby samozřejmě. Ale určitě, ale když to tak vezmeš, tak já si myslím, že tohle je nejlepší argument na to, když se tě někdo zeptá, jo, Patriku, proč ty děláš ty videa na internetu? Říkáš to, já jednoho dne, až přijdu o hlas, tak když tak tady mám zachovaný. Můj mladí, anebo naopak, jako že jenom prostě dojdeš do toho, už budeš prostě trochu starší a budeš mít ten hlas krapet jiný, tak normálně si tam dáš ten Patrik Kořenář mladší. Ano, dosí prostě 30, kde můj hlas byl absolutně nejlepší z celého mého života. Přesně tak. Ano, přesně tak. Což jako to je přesně, ale ono jo, to je hrozně zajímavý, protože když si představíš, že by si měl zachovávat samozřejmě nejen svůj hlas, protože myslím si, že my dva, a ty samozřejmě ještě víc, máme jako dost vzorků našeho hlasu na internetu i na našich discích, abychom byli schopni sestavit docela solidní databanku naší mluvy. Nemluvím o tom, že bychom ji byli schopni prohnat nějakým algoritmama, že jo, na, řekněme, ten zvukový deepfake, jednoduše řečeno. A myslím, že by s tím lidi, už tohleto chvíli s tím lidi můžou dělat kraviny, si myslím. Jako já si myslím, že oba dva fakt jsme jako na té úrovni, že my jsme tak dobře deepfakeovatelný. Když vezmeš to množství těch záběrů, v jakém různém osvětlení, prostě různý intonace, způsob, jak jsme pro... Ježiši, to je příšernost. To je nádherná pastva, když si představím, kolik dat ty algoritmy potřebují k tomu, aby se dobře naučili něco napodobovat, tak my máme nádhernou databázi tady v tom. Což jako samozřejmě je dobře, řekněme. Možná, předpokládám. Na druhou stranu je to, že další věc. Kdyby si chtěl zachovat svoje já, že takhle, nebo rekonstruovat svoje já z digitální formy. Otázkou samozřejmě je, do jaký míry by to bylo tvoje já, že jo? Protože někdo by mohl prohlásit právě tím, že má obrovské množství záznamů, že jo, z tvých videí a teď můžeme říct, že nejsou to jenom zvedátoři, je to naprosto retardovaný, kde mluvíš úplně jinak, je to vědecký kladivo, kde mluvíš úplně jinak, je to prostě jsou to herní recenze, že jo, jsou to, přemýšlím, jaký kanály ještě neexistují. Je to z formy, že jo, kde cvičíš, je to osobní kanál, kde máš různý ty sportovní akce a cestování. To znamená, že jako máš to docela hodně životních situací, že jo. Takže nebude to jenom o tom, že máš nějakou personu. Přesto je otázka, co ty si, jakou formou a co ty si vlastně volíš říkat na tu kameru versus co skutečně ty jako, co je podstatou tvý osobnosti, že jo. A pokud by někdo pak rekonstruoval nějakým způsobem, jako tvojí mluvu, tvůj styl přemýšlení, argumentace a tak dále, tak do jaký míry by to bylo věrný tomu původnímu originálu? Co myslíš, jaký tam jsou základní rozdíly? To je docela dobré, jako když to takhle člověk vezme, tak jako ano, je to zase, všichni poukazujeme, jako všichni, co jsme tvůrci, tak dáváme dopředu určitý aspekt našeho chování, určitý aspekt naší osobnosti, jo, který může vytvářet člověka, který není úplně takový, jaký je. Jo, jako do té míry, že je otázka, jestli to lepší člověk. Jo, to je v první řadě, jako jestli skutečně třeba jako ukazujeme ty aspekty, které jsou ty nejpozitivnější. Že by si třeba řekl, jako, že ten Patrik je tak strašně jako štědrý člověk, že kdyby se vytvořil nějakého syntetického Patrika, teda s robotickým tím, tak by se jako ukázal, že je vlastně třeba sobectější, než seš ty. Aha. Jo, jako tu chvíli, jakože kvůli tomu. A pak je to možná na tom, že já uvažuji o tom, jaký aspekty vlastně lidi skutečně mě nevidějí, jo, tak to jsou asi ty aspekty, kdy já třeba jako řekněme ignoruju lidi. Jo, jakože prostě, já nevím, ten aspekt toho, že já odepíšu na jednu z 10 zpráv, jo, jakože to, že jsem schopnej, to, že vidím, jakože mi někdo napsal a odepíšu mu za týden, to, že prostě si vybírám u nějakých lidí, u kterých jako vím, co bych měl říct v ten daný moment, ale nechci, protože nechci prohlubovat ten vztah, který mám s tím člověkem, protože ten člověk mě ve skutečnosti tolik jako nezajímá nebo tak, že máš třeba tyhle, takže já mám prostě různý věci, které jsou, jako bych řekl, horší, než jak se můžu prezentovat, jo. A že zase lidi můžou právě mít ten pocit potom, že nejenom, že jsem horší v mnoha případech, ale naopak, že jsem lepší v mnoha případech. Tolik technologie. A tady je to, co tam máš za problém, Patr? Nevím, jestli ty slyšíš mě, ale já neslyším tebe. Já tě slyším a to je... Technologie je v pohodě. Absolutně v klidu. Technologie je dokonalá. Problém je s tím, že já jsem si klikl na smutnutý mikrofon. Ok, dobrý. Takže já budu navazovat tím, než to... A
Takže vlastně asi to bude nějaký horší případ. Jakože, že si myslím, že možná jako, nebo takhle, že já jsem ve skutečnosti horší osoba, než by vyplynulo z mých videí. Asi, aha. Což jako, ano, ale ne kvůli tomu, že bych se chtěl prezentovat, ne kvůli tomu, že bych se chtěl prezentovat pozitivněji, jenom čistě prostě, jak to vyplyne z interakce. Jakože ta interakce, která nabízí, abyste viděli to, že jsem, že mám mnoho různých chyb, kterých si lidi normálně nevšímají, tak ta interakce se vám nedostane. Ne kvůli tomu, že bych se to snažil zatajit, protože evidentně o tom teďka mluvím, jako. Yep. Ale myslím si, asi jak by bylo zajímavý přesně, kdyby si to aplikovali jenom na určitý kanály, jo. Co znamená, jako charakter, který jsem v vědeckém kladivu, nezbytně není ten samý charakter, co jsem naprosto retardovaný, jo. Pak by bylo, což je přesně u těch lidí, kteří znají mě jenom z toho anebo z toho, že jo, tak jsou pak překvapený, jak se chovám mimo to. Jo, hlavně z lidí, který právě třeba mě mají nakoukaný jenom z naprosto retardovaný, tak pak předpokládají, že jsem mnohem agresivnější, než jsem. Což je zábavný. Ale byl jsem přítomen u zajímavých interakcí s diváky, kde právě očekávali evidentně něco jiného. Z hlediska reakce, což bylo zajímavé. Ale z vydátoři si myslím, že jsou docela jako přesný tomu, jak já se, jako říkám, běžně chovám, kromě těch osobních interakcí, no. No, jasně, protože přece jenom, jak jsme řešili, je to v podstatě konverzace, že? Tady, ano, to je přesně o tom, no, že ve chvíli, kdy člověk, jakýkoliv záznam vznikl proto, že člověk zapnul kameru, a ve chvíli, kdy zapneš kameru, tak seš v určitý situaci ochoten komunikovat nějak a zároveň, samozřejmě logicky, to říct, to, co my tady děláme, není určeno k tomu, abychom sdíleli kompletní, že jo, problémy životního cyklu celého našeho, že jo, to prostě by nedávalo smysl, jako nebudeš točit to, jak sedíš a nic neříkáš, nebo jak zrovna, co já vím, jsi chtěl něco uvařit a našvalo tě, že něco nemáš, tak jsi zašel do obchodu a mezi tím si projížděl, víš co, třeba nějakou sociální síť, já nevím, víš co, takový ty věci, no, které jsou součástí běžně jako života, ale jako nepatří v tu chvíli do toho tvýho portfolia, nebo samozřejmě, že jsou lidi, kteří tady to budou zobrazovat, jo, to je ta další věc. To je pak taky otázka, že jestli, jakým způsobem by vypadal profil člověka, který vyloženě vloguje tím způsobem, že jeho obsah je založený na tom, že prostě chodí do práce a točí třeba jenom cesty do práce, nebo klidně i v práci, a nebo někdo zase čistě jenom nějakou dovolenou, tak by to bylo vypadalo úplně jinak. Ale jako pravdu, no. Ne, já se jenom jako uvažuju zase nad tím, jakože vlastně, že se chováš jinak. To je přesně to, co, protože já si to nemyslím o sobě a tím, co tím chci říct je, že možná samozřejmě, že si to nikdo nemyslí, ale že jde o to, že moje interakce, já nevím, když seš prostě jako na Twitch, s Twitchetem, to je asi jako nejlepší, co můžeš jako takhle přirovnat, tak je prostě vyloženě já, jo, jakože když se mě někdo zeptá, tak já odpovím tím prostě, ale Martinem. Ano, ale zase, ano, máš tam to publikum, že jo, oči jsou na tobě, takže není to samý, jako když se prostě budeš bavit jakože v deseti lidech, jo, kdy prostě oči nejsou jenom na tobě, oči jsou na všech ostatních. Jo, takže si jo, nebo jedna V1, že jo, někde mimo kameru, to taky bude probíhat pravděpodobně, jako. To si myslím, že ve skutečnosti už může být něco jako... Je to podobnější, jo. Jo, že třeba, ne, že když budeme mít třeba dělat zpátky mimo téma, jo, tak naše konverzace, jediný, co se bude lišit, je, že nebudu vysvětlovat extra věci, jo, protože budu předpokládat, že je znáš, jo. To znamená, že když třeba mluvím, že jo, na zpátky mimo téma, tak jediný rozdíl mezi naší, kdybychom to měli konverzaci soukromně a když bude otevřeně, tak je vyloženě v tom, že v soukromí bych ti tolik věcí nevysvětloval. Protože že bych věděl, že je víš, takže a když to já je vysvětluji jenom pro ten benefit diváka. Jo, jo, jo. A pak jde vlastně o to, že je to promítaný, to je jenom vyložené, jestli si chci všímat chatu nebo nechci všímat chatu. To je ten detail. A hlavně, to jsem chtěl říct, když interaguju s osobou, i kdyby to bylo na jakkoliv otevřený, jako uzavřený situaci, jo, včetně nazvěme to jako sexuálních nebo to, jo, tak i v tomhletom já si myslím, že neuvažuju nad věcí, jakože, že se nikdy nedostane nic ven. Co tím chci říct je, že prostě, že vlastně
to není... Že v konstantním nahrávacím módu prostě. Ne v nahrávacím módu, protože to by dělo, jak kdybych jako se snažil dělat porno z nějaké věci. Ne, co tím myslím je, že bych se nechoval nikdy k člověku tak, že bych si myslel, že se ta interakce nedostane mimo jo, jasně. To. Jasně. Jo, jakože to, co tím chci říct, je, že prostě můžeš říct, že jsou lidi, kteří prostě najednou vypne se kamera a prostě co ty se ke mně vůbec přibližuješ, ty zase, jakože, že prostě najednou, jo. Co já jsem, ty vole, já jsem super a tak. To je tady vyložený nebo to, že já předpokládám, že lidi mluví a to znamená, že i kdybych jako se chtěl chovat nějak hnusně, jo, tak to vyply, tak je to stejně cenzurovaný tím, že si uvědomuju, že prostě z hlediska sociální interakce je to prostě netaktický, že jo. Prostě máš se chovat dobře k těm lidem. Což neznamená, že se chovám dobře k lidem, to jenom znamená, že se minimálně o to snažím, jako, jo, protože, aby byl jasný, to, že já si myslím, že se chovám dobře, to neznamená, že neudělám totální krávovinu a že se nezachovám totálně sobecký k člověku, který si to nezaslouží. Jo, protože ano, tak se samozřejmě zachovám, ale v tu chvíli si myslím, že se chovám dobře. Jo, což jako, já si myslím, že tady to by to docela dobře, když přemýšlím, jako, co všechno jsme rozebírali, na čem jsme se takhle jako otevřeně bavili, já si myslím, že tady ten aspekt by tam rozhodně byl, kus pracování onoho softwaru, případně algoritmu, to znamená, že tady tu chybu by tam mohla mít ta osoba. Je otázka, jestli by to vyhodnotilo, že o tom takhle mluvíš, nebo jestli je to skutečně aspekt tvé osobnosti, který by pak zapracoval třeba nějakých nových interakcí, kdyby to mělo reagovat, víš, na základě ještě obsahu tvých slov. Tak on vyloženě, myslím, kdyby se na základě toho, jak mluvíš a co říkáš, měl vytvořit v úvozovkách osobnost, tak jestli skutečnost, že o tom takhle mluvíš, by znamenala, že ta osobnost by o tom takhle mluvila, anebo jestli by aplikovala ten styl chování do svý... Tam záleží samozřejmě na té sofistikovanosti, ale když o tom mluvím takhle, tak to jako říká, že mám, že jako z pohledu diváka se může zdát, že mám prostě soudnost a že si uvědomuji teda svoje vlastní chyby, jo. Ale problém je ten, že já si je uvědomuji v retrospektivě na tu chvíli, to neznamená, že tu soudnost mám v ten moment, jo, jako, kde ten moment se můžu chovat jako totální idiot, že jo, takže jde o to, že v tuhle chvíli jako vypadám, že jsem uvědomělejší, než jsem, protože nejsem takhle uvědomělej, když dochází k té blbosti, kterou udělám, že jo. Což teda OK, tak to dává docela takovou, řekněme, naději tomu, že až někdo udělá nějakou syntetickou osobnost Patrika nebo Martina, tak je pravděpodobné, že bude to lepší verze nás. To se mi docela líbí na jednu stranu. Takže nevím, co jí jako přinutí říct a nevím, jako co z ní vyplyne, ale je dobrý jako vidět, že kdyby se s tím někdo pohrál, tak tady nechá odkaz někoho, kdo je potenciálně jako uvědomělejší a skutečně se skip je schopen poučit. Ne, ale víc co je na tom vlastně nejvtipnější, že kdyby někdo udělal jako nějaký jako exposed video, že jo, Martin Rota se tváří, že blablabla, bla, bla, ale ve skutečnosti on je blablable, bla, jo, a teďka je to takový jako... To, že ten člověk řekl, jako, že to blablable, to neznamená, že nemáme pravdu oba. Jo, jakože ano, já se tvářím takhle a zároveň se tak chovám takhle a zároveň se netvářím tak a chovám se tak, jak popsal ten člověk zároveň. Jakože to, je to složitý prostě, bohužel, jako i když člověk chce být maximálně autentický, tak jako nikdy nebude, že jo. Jako hlavně už jenom kvůli tomu framingu, jakože prostě jde o to, že na každý z nás si vytváří prostě v hlavě určitou perspektivu toho, jak vidí nějak realitu a jak vnímá realitu. Už jenom kvůli tomu samozřejmě můžeme hovořit o tom, že nějaký jako objektivní vnímání reality neexistuje, že jo, prostě jenom kvůli tomu, jak si věci, jak na věci nahlížíme. No a samozřejmě pokud tomu člověku chybí ten můj framing té situace, no tak jako nemá celou představu, proč já jsem se zachoval nějak a zároveň já jsem mohl brát jako tohle to známe všichni, samozřejmě klasika, že jo, prostě kdy vy se cítíte pod útokem a pak zjistíte, že ten člověk to myslel úplně jinak, že jo. Protože jemu chyběla ta informace, kterou on nevěděl a zase naopak vám chyběla ta informace, co měl ten člověk a kvůli tomu jste najednou jako si mysleli, že tam je nějaký antagonismus, který tam ve skutečnosti není. Což teda vede, už to stočím k tomu, proč to řešíme, protože to je vlastně, tak on jako dává to smysl. Vlastně to vede k tomu, že jakákoliv syntetická osobnost vytvořená z našeho obrovského množství obsahu vlastně nebude furt ono, takže to je dobrý interface, ale furt si myslím, že teda cílem k zachování je kompletně skopírovat teda mozek, no. Yep. Což teda tam ještě nejsme ani náhodou, takže to bude ještě chvilku trvat, no. Takže skopírovaný mozek plus ten interface na to vytvořený z našich online
vystoupení a můžeme zachovat naše úžasné osobnosti v uvozovkách pro další generace. Já si myslím, že to je to, co celý svět chce. Jo, to by stálo za to, no. Absolutně bez diskuze. Jep, to je to, co je rozhodně vyplatí. Možná u tebe, Patriku, já mám až moc chyb, hele. Každopádně lidé, kteří už dávno mají své kopie a kteří to ovládají velké věci ve světě a my jsme velice rádi za to, jsou samozřejmě ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Vaga Boreček, Oliver Gorčoš, Shiny, Shadowblood, Jachim Šerák, Lukáš Kolenič, Hrušot, Zdeněk Sklář, Osamělý, Vlk Zvláště, Činářka, Smetane, Sliničko, Kreté, Nikolo, Sviny, Termis 3815, Lumír, Odelíšek, Lezard, Overall, Konradu, Stánský, Žeský, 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 Medvěd, Lucián, Chrastina, Michal Moránský, Někdo, Pavel Popelář, Matěz, Pan Gervant, Vyšlo Tonovský, Petr Ales, Pepudníka, Tomáš Ráček, Marian Krasňanský, Lizum 366, Mojana Mekrala, Jakub Bern, D3, Smolenina, Nikola Čulika, Těší, April, Michal Vlk, Kukka, Bluš, 69, Pism, Max Velby, Démon, Lidé, Demiry, Jot, 605, Jafan Konín, Lukáš, Arže, Petr Petrš, Kargos, Roxnes, Důmdzej, Eliška, Přemyslovna, Slovensko, Machtil, Adik, Prvý a Antisuša Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.